Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Dneska budeme pokračovat se stařením nebo vyzráváním masa, tak jako když ho koupíte normálně u řezníka. Mám tady takovou krásnou roštěnou, je to nízký roštěnec. A my si ho prostě dneska dáme do pytlíku na suchý zrání, což je vlastně tady to, když to koupíte, tak tam máte vlastně pytlíky a máte tam folii, která se vkládá do sváru, aby, protože ten pytlík je hladký, ty klasické vakuovačky by to nevytahly, tak to se tam vlastně vkládá, je to vroubkovaný a vkládá se to tam, aby se z toho ten vzduch dal pěkně vysát. Tak se pojďme podívat na to maso. Tam je takhle zabalený teda ve folii, je to klasický prostě maso, jako když si ho koupíte nebo objednáte u řezníka. Celkem pěkná vysoká, nebo nízký roštěnec, ale vysoký kus. Tady už to možná přechází do vysokého roštěnce. Tak tady z té větší části si odříznem. Odříznu si zhruba půlku. Tak, hleďte, takhle to vypadá z té jedné strany. Takhle to vypadá z té druhé. To, co nebudeme stařit, si dáme stranou. Tady ten kus si osušíme. Důležitý je, abyste si do toho nenanesli nějaký bacily nebo něco. Tak ideálně v rukavicích. Musíte pak řešit, jestli nemáte nějaký bacil na rukou. Ne, že by nemohl být i na těch rukavicích. Tak takhle máme připraveno. Škoda, že je to tady uříznutý trošku do šikma. A uvidíme, jak se nám to seschne. A nezbývá, než to dát do toho pytlíku pro to suchý zrání. Ten pytlík pouští vlhkost ven, ale nic dovnitř. A je to teda něco jiného než klasický pytlík na vakuování. No, doufám, že budu mít správnou velikost, že se mi to tam vejde. Ohrnu si roh. Tady nejde použít ta finta s folií, jako když dělám do klasického vakuování, protože potřebuji, aby mi to maso potom větralo. Takhle to tam mám, vyndám si jeden ten proužek toho do toho sváru. On je poměrně takhle velký, jo? Nemusíte ho tam dávat celý, stačí, když ho tam dáte půlku. Případně pokud máte nějakou málovýkonnou vakuovačku, tak to můžete udělat tak, že to zavaříte i se vzduchem, pak si ustřihnete roh. A vložíte tohle jenom do toho rohu a budete vařit jenom takhle ten, protože potřebujete větší výkon té vakuovačky, a tak si přidáte a budete vařit jenom ten roh. No a já si to tam takhle vložím. Někdy je to trošku náročnější. Tak máme zavařeno, vidíte, je tam zavařený i ten proužek. A nezbývá, než jenom zvážit, aby jsme věděli, jaký je ubytek, a popsat, aby jsme věděli, jak dlouho to máme v lednici. Tak si to zvážím. 2384. 2,384 gramů. A nezbývá nic jiného, než to dát do ledničky. Ideální, když je to v té lednici v teplotě kolem 2 stupňů. Nejlépe, když máte lednici, do které se moc neleze, máte ji samostatně na maso.
a je potřeba, nebo je nejlepší, když to leží na nějakým břížce nebo roštíku, aby to mohlo odfoukávat ten vzduch do všech stran, když to bude ležet na polici, tak to tak dobře nedělá. A je potřeba to otáčet jednou za den, jednou za dva dny, aby se vám do toho ty rošty zase nevymačkaly. Když vám ten pytlík bude povolovat, bude se vám zdát, že je jakoby volnej, tak se nedivte, je to tím, jak vlastně to odpouští tu vlhkost a to maso zmenšuje svůj objem, tak ten pytlík je pak volnější. Tak se nebojte, dobře to dopadne. No a budeme stařit nebo nechávat vyzrávat tak 28 dní, možná to bude třeba 30 nebo 35, ještě uvidím, jak mi to vyjde časově, jak se do toho trefím, ale těch 28 dní bych chtěl udělat určitě. Nebudu to nechávat tak dlouho, jako jsem to dělal minule, ne, že by to bylo špatný, ale bylo to až moc, byl tam zbytečně velký ořez. Tak jdu dát do lednice a uvidíme se za měsíc, plus minus. Uteklo 35 dní a roštěnku máme vystařenou. Takhle parádně to vypadá, když je ještě zabalená. Tak si to jdem zvážit. Tady mám napsáno, kolik vážila. 2,384, 4.12. Dneska je 8.1. Takže je to přesně těch 35 dní, jak jsem říkal. A váha. 2025. 2384. Takže nějakých 31 deka. To si myslím, že je velice super. Čekal jsem teda, že to bude o hodně víc, je to nějakých kolem 10% plus minus. Nejsem schopen to tak rychle spočítat, ale myslím si, že to tak nějak bude. A ten úbytek je naprosto minimální, to jsem překvapený, protože když jsem to dělal minule, tak byl úbytek nějakých 25 nebo skoro ke 30%. A dneska si ten steak uděláme s omáčkou chimichurri, takže to zase bude perfektní. A musíme samozřejmě začít tím, že si dáme roztopit grill. Tak mám tady v zásobníku připravený brikety. Tak si je pěkně podpálíme. A maso si dám zatím stranou a půjdem si připravit tu omáčku chimichurri, ať se nám ještě aspoň trošku pěkně rozleží. Omáčka chimichurri je typická ke steakům, tak zase si myslím, že to bude fungovat skvěle dohromady, tak se na ní pojďme vrhnout. Budeme potřebovat hladkolistou petržel, asi ne všechnu, myslím si, že takhle nám nějak bude stačit. Tak si ji nasekáme. Sem dám do misky. Jako další rozmarín. Taky posekáme. Dva stroužky čerstvého česneku. A má tam přijít čerstvý oregano, to jsem bohužel nesehnal, tak dneska použiju sušený. Tak asi jednu žičku, mají tam přijít dvě čerstvýho, tak jedna sušenýho bude tak akorát. Žičku uzený papriky. Půžičky čili, asi tak čtvrtžičky bobkovýho listu mletýho, půžičky soli, trošku černýho pepře, tři lžíce olivového oleje, musel jsem ho přinést z domova, protože tady ten, co mám venku, tak samozřejmě je stuhlý, takže neteče. A asi tři lžíce červeného vinného octa. Si to všechno pěkně promíchám. A můžu se vrhnout na to hovězí. Vidíte, žádná tekutina tam vevnitř vlastně není. No, nám to pěkně odešlo skrz ten pytlík ven, ale nic se nám vlastně nedostalo dovnitř. Takhle parádně to vypadá. Za mě super. Tak si jdem odříznout kraj. Hoďte. Úplně super. Úplně skvělý. To je vůně. Paráda.
Tak si z toho nakrájíme nějaký stejky. Zase klasicky, tak na dva prsty. A se mladý, chtějí malý, tak tím musím ho tu dělat tenčí, no. Co se dá dělat. Ale to je úplně skvělý. Jasný, že je potřeba okrájet tu voskovou vrstvu, takže pěkně od toho kraje si to musíme odřezat. A to, co odřežeme, skováme, zamrazíme a pak si to někdy přidáme do burgerů. A tam to udělá velkou parádu. Takže pěkně to odřežem. V podstatě to, co je voschlý, suchý, tak to dáme pryč. No a takhle je vlastně steak ořezaný, připravený. Opravdu ten úbytek nebyl velký, ten ořez fakt není moc, takže úplně super, jsem překvapený. Maso máme očištěný, ale zbývá než si ho svázat provázkem, aby nám držel nějaký trochu tvar, ať to vypadá nějak pěkně. No a myslím si, že třeba takhle to můžeme úplně klidně nechat. Takhle mám 4 stejky připravený a nezbývá nic jiného, než je okořenit. Potřu si je trošku olejem. A zase záleží na vás, jestli solíte před nebo po, tak já si je osolím dneska před. Asi jsem to mohl posolit předtím, než jsem tam dal ten volej. A brikety jsou nahřátý, tak si pojďme uspůsobit grill. Tak si to rozsypu takhle pěkně po jedné straně. Vytvoříme si zase přímou a nepřímou zónu. Dám si tam rošt. A dám si tam i grill grate a na tom to budeme dneska pěkně dělat. Tak jsem zvědavý, jakou nám to udělá mřížku. Otevřu, ať mi tam jde víc vzduchu ze spoda. A potřem si to volem ten rošt. Zavřu. A ještě chvilku musíme počkat. Tak grill a rošt je nahřátej, aktuálně ukazuje na teploměru 300 na roštu, tak si myslím, že je to akorát to, co má být. Tak si to pojďme dát dělat. Jeden kousek, druhý kousek, třetí a čtvrtý. Zavřu a na tom roštu to bude minutu a půl a po minutě a půl to budeme všechno otáčet. Tak, povotočíme o 90 stupňů. Zavřem. A jdeme další minutu a půl. A další minuta a půl pryč. A jdeme otáčet na druhou stranu. Hoď, tak úplně krásná ta mřížka je na tom. A uděláme poslední otočku.
A maso máme zatažený, máme na něm udělaný krásný mřížky, tak si to pojďme přendat do nepřímý zóny. Tak tyhle ty dva si dám pěkně takhle až sem. Ty vyšší. V těch slabších si rovnou změřím teplotu. No, ty už můžem sundavat. No, tenhle ještě ne. A tenhle už je. A stejky krásně jedou. Dva už jsou, ty menší už jsou hotový, tak ty už jsem odnes domů, na těch už si pochutnávaj. A já se jdu podívat na to, jak vypadají ty další dva. A k tomu si dáme opít trošku chleba. Takže teplota 52 stupňů, za chvilku to bude. No a tady si dám opít chleba pěkně. Za chvilku budeme mít hotovo. Tak sonda hlásí 54 stupňů, tak si to jdeme sundat. Stejky si přendáme. Necháme chvíli odpočinout. A protože je dneska zima, tak ty stejky moc rychle už nahoru asi nepůjdou, takže to necháme jenom tak 2-3 minutky. Uvidíme, co to udělá na sondě a budeme moc servírovat. Maso je odpočatý, vylezlo nám to ještě o 3 stupně nahoru, takže teď je tam aktuálně 57 stupňů. Víc už nám to asi nevyleze, tak jdeme servírovat. Vypadá to super, zapomněl jsem si to opepřit, tak si to opepřím. Vyndám si sondu, přeřízneme nitě, nebo špagátky, kterými jsme to tvarovali dohromady. A nezbývá nic jiného, než si do toho říznout. Tak to říznu pěkně na půl. No, hleďte, úplně skvělý. Tak si to takhle nandáme. K tomu si dáme to chimichurri. Můžete ho dát na to, můžete ho dát takhle pěkně vedle. K tomu si dám takhle ty dvě topinky. Takhle úžasně můžeme servírovat. A jako vždy to nejlepší nakonec, jdu to ochutnat. Takhle kousek odříznu. Dám si tam to chimichurri. Úplně luxusní. To maso úplně skvělý, skvělá chuť, úplně taková silná, fakt paráda. Jsem moc spokojený. Tak to je dneska vše, viděli jste další díl. 35 dní vyzrálý hovězí maso, roštěnka z českého chovu. Dopadlo to naprosto perfektně. Překvapivě malý úbytek váhy, což jsem ani nečekal. No a dělali jsme ho na 54 stupňů v PK grillu, tak úplně paráda. Dopadlo to naprosto skvěle. Tak kdo chcete, zkoušejte, pište do komentářů, jak se vám to líbí, případně jestli jste si to udělali a jak vám to chutnalo. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte to, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.